Čau, vítáme vás u našeho G-podu. Ahoj. Pěkně pozdravil. Máme tady G-pod po hrozně dlouhé době, poslední byl v prosinci, omlouváme se, nebudeme nic slibovat, každopádně snad to bude častější, uvidíme. Nebude to snad po 2 měsících, ale rádi bychom reflektovali aspoň ty novinky, které fakt v komiksovém průmyslu jsou neustále. Tak já doufám, že aspoň měsíčně bychom to mohli stáhnout. To je pravda. Ale možná i na míň. Možná i na míň. Každopádně bychom ještě teď úvodem, než se pustíme do našich rubrik, nerubrik, chtěli říct, že jsme se rozhodli, že tady v G-podu budeme rozebírat jenom digitální komiksy, co jsme četli, nebo co jsme si prostě postáhovali, co nemáme v ruce, knižně. Jo. A to, co máme knižně, tak bychom rádi měsíc, snad každý ticho, každý měsíc bychom rádi, nebo ob měsíc uvidíme, vždycky rozebrali ve videu. S tím, že vždycky jenom ten komiks ukážeme, ale nebudeme v něm listovat, nebudeme to nějak extra probírat. Ne recenze, spíš takový dojmy z toho. Uvidíme, jak to bude časově. Uvidíme, já tomu věřím. Dobře. Já tomu věřím. Ty věříš úplně všemu, ale. Přesně tak. Takže tak, co nás dneska teda čeká? Tak jdem na to, než půjdeme na ty novinky. Měli jsme nějaký intro? Nemáme intro. Minule jsme měli Shazam! Každopádně teď tam máme fotku Arrowa a Flasha, což teda bude naše hlavní téma. Problem. Nicméně, co jsme četli? Pamatuješ si, co jsi četl třeba v období lednu a února? Mám takový lehký okno, ale jediný, co mi tak jako vystavuje, je věc, kterou jsme četli oba, a je to Spider-Verse. Jsme dočetli konec Spider-Verse. Ano, já Nemáme teda poslední. V minulém G-podu jsem vlastně probíral, že jsem to začal číst a že mi to hodně baví. Jo. Ne, to byl ještě Amazing Spider-Man, myslím, ale to nebylo Spider-Verse. Ne, nebo bylo? Nevím. Já nevím. Každopádně ty jsi to tady taky přečetl a oba dva jsme zklamaní z konce, z toho posledního čísla 6., který byl prostě slabý. Úplně hodně. Tam mi to připadlo celých těch, kolik to bylo? To mělo 6 čísel plus asi nějakých 9 tie-inů, který se tam jako prolínali. A celou dobu to směřuje k něčemu strašně velkému, graduje to a pak najednou tam prostě dá jednu ránu a nic, jako, nebo nejlepší moment tam je vlastně Otto Octavius jako superior Spider-Man. Mhm. A prostě nic ostatního mi tam nepřišlo jako. Ono celkově hodně vyšuměla i celá ta premisa toho vyvoleného a takový. Přesně tak. Jako nakonec jsem nedokázal vůbec pochopit, proč vlastně Peter Parker měl být tím, který to porazí ty Morluny. Každopádně jako já bych i přes ten špatný konec bych určitě všem doporučil Spider-Verse, aby si stáhli, nějak to přečetli, nějak se k tomu dostali, po případě koupili si šitovky. Myslím si, že opravdu fanoušci Spider-Mana, jako, že se jim to bude hodně líbit. A to, že z těch 6 sešitů prostě ten 6. je slabý a to vyvrcholení je fakt slabý. Já si myslím, že těch prvních 5 sešitů minimálně za to stojí, protože opravdu do té chvíle jsem to považoval úplně za perfektní, výborný event. Jo, to je pravda. Jako, ale mně se třeba nikdy nelíbilo to intergalaktický mezidimenzionální věci, ale tady to bylo pojatý relativně pěkně, jako jo. Ale zároveň taky si myslím, že to mohlo být ještě udělaný líp, ještě trošku jinak. Určitě. Ale na druhou stranu jako nemohli to vybombit úplně všechno, jelikož kdo ví, co přijde po Secret Wars. To je pravda, ale tak. Jako nemohli se až tak extrémně odvázat a já věřím, že si třeba nějaký lepší příběh ještě nechávají potom na později. Jako jo, spíš doufám, než. Takhle v základu potěšilo to, že se vrátil Morlun a jeho rodina inheritorů, nebo jak si to bude přikládat. A ti, co četli první knihu, vlastně Amazing Spider-Man, co u nás vyšla od krve a vyšla i v UKKčku, tak určitě víte, kdo Morlun je a ano, vrátil se a je to fakt boží. Celkově ten koncept byl super, škoda právě toho finále, který byl taky nemastný neslaný, no. Přesně. No, co četl dál? Já teď z hlavy, četl jsem potom odkaz Wolverina, jo. Jak to je, Legacy of Wolverine, nebo tak nějak. Je to vlastně navazující 4 nebo 6 číselná série, která navazuje na to, že Wolverine zemřel, jak se s tím jeho protivníci vyrovnávají. Každý sešit je vlastně zaměřen na jednu jednotlivou postavu, pokaždý to kreslí jiný kreslíř. A musím říct, že se mi to hodně líbilo, ten nápad. Hrozně se mi líbilo, že za začátku vlastně se tady těch 6 hrdinů, doufám, že jich bylo 6, setkalo se v jedné celé a vůbec netušili, proč tam jsou. Později jako čtenáři se dozvíte, že vlastně tam jsou skrz to, že všichni znají Wolverina, všichni s ním mají nějakou spojitost, ať už hodnou nebo špatnou. A zároveň s tím teda, že chcou ten odkaz nějak dále rozšířit toho Wolverina, protože Wolverine sice zemřel, ale jeho duše žije nadále. To fakt strašně miluješ toho postupu. No a musím říct, že číslo třeba, kdy Sabretooth jako předstírá, že prostě nějaký obyčejný člověk je Wolverine a trhá ho na kusy a prostě předstírá, že to Logan a nemůže se prostě vyrovnat s tím, že on nebyl ten, kdo Logana zabil,
Byl fakt perfektní psychologický drámo, hodně se mi to To líbilo. Kresba byla taková slabší, taková hodně umělecká, ale fakt to bylo super. Ty ostatní sešity se mi taky líbily, Daken Wolverine jsem měl taky superový docela příběh, kdy vlastně ostatky svého otce vybojoval v takovým na aukční síni, kde vlastně oni dělali aukci za Wolverinův dráp jeden, který tam zůstal. Cool. A Daken prostě všechny vybombardil jenom skrz to, že potřeboval uctít tátu. Takže fakt pěkný. Na druhou stranu potom na tohle navazuje série Wolverines, která teda je týdenní, je to tak? Je to tak. Vychází teda... má to po každý snad taky jinou kresbu, nebo vždycky jsou tak 2 čísla stejná kresba, pak 2 čísla úplně jiná. Tak, a pak se tam zase vrací kreslíři, to kvůli tomu. Ano, je to takový zamixovaný právě skrz to, že to vychází jednou týdně, aby se to stíhalo. No a jako tak, jak mě první sešity bavily, tak potom 4., 5. a 6. sešit už je fakt slabší. Nicméně pořád si myslím, že to není sračka, jak hodně recenzí udává. Je to prostě slabší. No a jako o čem to je? Navazuje to právě na ten odkaz, kdy ti těch 6 padouchů zjistí, co vlastně mají za úkol. Já to nechci úplně spoilerovat a prozrazovat. A vlastně pokračují, nebo chcou toho Wolverina, nebo stát se tím Wolverinem, takhle spíš, abych to řekl. No. Ale je to dobrý, objevují se nový postavy, ty, který Wolverine vlastně zachránil svou smrtí, ale je to nevyužitý potenciál, stejně jako konec třeba Spider-Verse. Je to takový nevyužitý skrz to, že opravdu po těch prvních číslech, když jsem si říkal, hej, tak tohle boží. Na jednu stranu má ještě důležité, jako, že se můžou rozjet, jo, ale... Tomu už nevěřím, to už zůstane jako v takových vodách, si myslím, bohužel. Tak to je škoda. Když už tomu ani ty nevěříš, to bude. Ale mám jeden jediný problém, abych se ještě, než s touhle sérií skončím, mám tam problém s tím, že se tam objeví třeba parta těch vrekit, co si, kde prostě ten týpek s tou velkou koulí železnou, je tam týpek s páčidlem a taková ta 4členná parta super padouchů a prostě Sabretooth, Mystic, Lady Deathstroke, Daken, nikdo je nemůže porazit, což mě přijde úplně, ale úplně trapný, protože tady tu partu zmlátí kdokoliv, jako. To je prostě, to mě přišlo fakt trapný v těch komiksech, že ho nedokázali to. Ale je to fakt dobrý jako takhle, no, ale nevyužitý potenciál. A proč to stojí, jako, nebo proč bych to čet, tak skrz to, že se tam objeví nová postava, nebo ona není úplně nová, ale nějaká Fantomí se jmenuje a má kočku, se kterou telepaticky mluví. Je to boží. Jo, to vlastně povídal předtím. Tak pojď, ať se vystřídáme. No, co jsem čet? Já myslím, že to zmiňoval už minule, ale já se k tomu zase vrátím a budu tomu mluvit asi ještě příští. Bude to Batman. A jeho Scottův Snyderův run s Gregem Capulem, jmenuje se to Endgame, už jsou 4 z 6. Já jsem si spletl, oni to dokončí před konvergencí, takže super. Takže jsem úplně happy. Momentálně je venku z tohohle eventu 4 čísla. Je to teď 38, příští týden vychází 39. Je to pořád příběh o tom, že se do Gothamu vrací Joker po Death of the Family. V češtině to vyšlo v prosinci od krve jako Smrt rodiny. A já jsem pořád jsem z toho úplně na věci, pořád jsem z toho hyplay prostě. Scottovo Snyderovo psaní mě strašně baví, kresba je naprosto úžasná, famózní od Capula a prostě pořád to funguje a teď se to momentálně zaobírá nějakým jakýmsi originem Jokera, nechci někomu spoilerovat nebo takhle, ale jestli jste četli třeba už Zero Year, tak víte, že tam už se s tím operovalo se s tím prostě ve smrti rodiny. Je to takový jako, že pořád nikdo neví, ale tady se mi to konečně začíná líbit, tak by to mohlo být to zase trošku jiné, jako jiná mytologie, něco jiného do toho a jsem absolutně spokojený, kam to směřuje. Vím, že ty jsi proti Batmanovi úplně strašně moc. Na druhou stranu jsem ti říkal, že ten origin Joker se mi líbí. To je pravda, jako. Takže zase jako nehaš to na mě. Dobře, já tam tebe nevyházel, ale je pravda, že jako z nás dvou ty Batmana úplně hejtíš. Ano. Jak z nás dvou? Z nás dvou mám Batmana míň rád, tak bych to řekl. Dobře. Ale hejtíš ho. Já ho hejtím jenom před tebou, ale. Aha, dobře, ale myslím, že máš někde oltář jako s Batmanem a úplně ho miluješ, jo. Divný je, že v Injustice jsi ho nikdy nevzal, když hrajeme jako. Tak protože je to taková očividná volba. Jo, evidentní, ano. To je potom strašně evidentní, jak bych řekl náš kamarád. Tak já z něho nemám potřebu hrát, co tam lepší postavy. Okay, dobře, chápu. Takže to je všechno? Ty neřekneš... Já nevím, co k tomu říct, protože to nechci nikomu spoilerovat, protože je to fakt... A poradil bys čtenářům, pokud mají první 3 knížky v češtině, aby si počkali do té češtiny? Já nevím, záleží jak na koho. Bude to tady tak za 3 roky. Jako, možná ten 4. už to vyjde. Jelikož vlastně DCčko si řekl, že 5., 6., 5. book bude jako trošku něco jiného, bude tam Requiem. Mě teda štve, že 4. kniha neobsahuje komplet Zero. Rozdělili to na 2. No. To mě trošku mrzí, že to je taky jako ono to bude ucelený, ale je to škoda, mohli udělat fakt velkou 4.
knížku jako fakt tlustou. Ale to by se nikdo nekupoval, že by Jak si Batman ticho, to je cool. jako 12 čísel. Jako je to cool, ale prostě lidi by do toho asi nešli. No. Já vím, takže ale... je to marketingový tak a bohužel se s tím musíme smířit. Já se těším, až bude vycházet Zero Year, ale určitě jako takhle. Jestli se vám líbil Batman od Snydera, běžte do toho, pokud máte rádi angličtinu, začíná to v čísle 35, mám pocit, jo, v 35. čísle a až na první sešit, který se mi zdá, že tam jako nějak nehraje roli, on jenom ukazuje to, co všechno vlastně Joker umí, tak je to takový... Spíš co Batman umí. Nebo spíš to Batman umí, tak je to prostě skvělá jízda a jestli to nemůžu vynachválit. Jako. Okay. Ještě něco četl? No já jsem to četl moc, ale nechci se s tím zdržovat. Jako, no. Nechci s tím, že... Hele, mluvili jsme my dva o spreadu. O spreadu jsme spolu nehovořili. Hej, tak pojďme mluvit o spreadu, aby to nebylo jenom superhrdinský. Hej, tak kolik četl? Číslo? Já jsem četl snad 2. 2 čísla. Tak já mám 3, teda nejsou o moc dál. No a spread jako... Já jsem ti to říkal, že si ti to bude líbit. Prostě přesně. Walking Dead s červenýma monstrama v zimě. Co víc chceš, jako? Ale hlavně ono to je celý takový hrozně atmosférický. Ale na jednu stranu ten komiks nikdy nebude moje topka skrz to, že ten příběh je prostě úplně easy. Yeah. Je to vyloženě jenom o tom, jakože on to má fakt nádherně namalovaný, ty to prožíváš nějak, ale ten příběh je jednoduchý. On jede na vlně Walking Dead. Jako já bych to nechtěl úplně s tím Walking Dead srovnávat. Já srovnávám jenom ten koncept, že se to víc bude zabírat jako lidma. Jo, takhle, že se to nebude zabírat prostě nějak. Na druhou stranu zatím, jako už v prvních 2 číslech Walking Dead už si měl několik charakterů, zatímco tady jako je to furt jako se jako to točí kolem 3. 2, 3, no, jako takhle. Jo, takže no, uvidíme, ale chci říct, že opravdu mimo kresbu, která je prostě naprosto skvělá, tak... A hlavně coloring. Podle mě tady coloring dělá úplně něco úplně divě, jako to musím uznat. A ten kontrast vždycky té červené a bílé, jako je to fakt... Ono je dobrá volba to, že vlastně celý ten spread, ta nákaza, tak je udělána fakt červeně, což prostě strašně bije do očí, jako ta krev a je to fakt pěkný. Takže opravdu, jestli jako umíte anglicky, tak určitě doporučujem spread. A venku je kolik? 4-5 čísel? Myslím, že jo, od Image Comics. Image Comics, ano. Za chvilku vlastně bude asi vycházet už asi book, co? Bude, určitě. První, svázaný. A víš, co bude vycházet book asi tak do... Deadly Class 2. Přesně tak, Deadly Class. Ale počkej, ještě než budeš mluvit o Deadly Class. Já chci ještě ten spread dokončit s tím, že aby jsme to nějak jako ještě připodobnili, aby jsme to jako nějak jako víc seznámili lidi s tím, jak ty jsi říkal za začátku, že to je fakt týpek, který má sekerku, je zarostlej, málo mluví. Víš, co je ale vtipný? On se jmenuje nějak, on má jméno, kterým vlastně se v angličtině říká nějaká spojka. A jak jsem to četl, tak já jsem myslel, že jako nemluví o jméně, ale že je prostě to věta. Nepamatuješ si to? Ne. On se jmenuje nějak Jo, nebo něco takového, ne? Jo. No a já jsem si furt říkal, počkejte, jeho jméno, jako aha. Ono to bylo jako zvýrazněný. Ale ten hlavní hrdina právě má, my se na to radši podíváme, aby jsme tady nefailili, to už ale... Ne, počkej, tady nebylo jeho jméno. To bylo hned v prvním. Ty ho nemáš. Máš ho? Mám. Jak se omlouváme lidi. Mám to všechno. No ale mezi tím bych ti měl povykládat o Deadly Class a božkosti, což je Deadly Class. To je naprosto spektakulární. Pořád Deadly Class. No, on se jmenuje No, jako zápor. Jo. A já právě, když to bylo chvíli v bublinách ze začátku, tak jsem jako fakt nechápal. Tak to jako mi to teda nešlo, ale jako... Ale je to fakt krásný, prostě opravdu Wolverine se sekerou na Sibiři proti červené nákaze. Do toho tam máte dítě, které je nějaký speciální a je to fakt nekorektní. Opravdu... To je děcko, který ten nákaz může jako jediný odvolat. Ano, a opravdu se autor s ničím nepáře, zabíjí tam spoustu postav, je to fakt krvavý, drsný, syrový. A já jsem s tím strašně spokojený. Jako hlavní hrdina je lehce OP, jako třeba, že rozsekneš letící šíp, ale prostě... To mě vůbec nevadí, protože ty to žerete, protože je to úplně skvěle nakreslený, podle mě. A ty příšery jsou úplně... Ano, a hodně to sází právě na ten efekt těch příšer, protože z toho spreadu, z té nákazy se může cokoliv vytvořit. Je to fakt parádní. Běžte do toho. A ty obálky, Takže spread, tak pojď na Deadly Class. Deadly Class, já nevím, já Deadly Class budu mluvit pořád. Prostě teď se tam rozjíždí jako... Ale lidi ale neví, co to je, ne? Deadly Class... Ty jsi to nemluvil nikdy. Nikdy nemluvil o Deadly Class. Ty jsi říkal, že si to necháváš. Deadly Class je prostě úplně skvělá série od Ricka Remendera a Wese Craiga. Vychází u Image Comics, momentálně má venku 14 čísel. Pokud se nepletu, myslím, že pletu se. Detail, pokračuj. Ne, to je důležité vědět. Deadly Class má venku
12 čísel, 11, kurňa. Jo, na 14 byl zveřejněný cover, což znamená, že bude vycházet 11 číslo. 12, nevím. Žiješ v budoucnosti, povídej. Je to úplně skvělá série, podle mě o tom, jako co by se stalo, kdyby Harry Potter nebyl o kouzlech a čárech, ale byl by o tom, jak vás vycvičit zabijáka. A podle mě to je strašně hezká premisa a funguje to úplně skvěle. Má to tam hlavního hrdinu Markuse a Markus prostě všechny mlátí. Ale ne baseballkou. Ale mně je jedno, že bude mít baseballku prostě. Ano, dívej se. Na coverech ho máte vždycky s baseballkou, jo, ale první 10 čísel on z té baseballky ani netkne, ale až tady v posledním čísle tu baseballku má a konečně to jako už ještě když do myslím, že spousta lidí jako já se na to zašlo stěžovat, tak si autor řekl, měl bych. Ne, to si nemyslím. Strašná kvíse, to si nemyslím. Což tam bylo jako, Deadly Class bych doporučil každému, kdo má rád variaci různých charakterů. Prostě na druhou stranu musíte umět dobře anglicky. Musí to umět anglicky, je tam docela dost popkulturních, no ne docela dost, jako jsou tam i tam pár popkulturních jakoby odkazů. Odehrává se to v 80, takže drogy, chlast, sex, prostě jo. Je to taky nekorektní humor, prostě zabíjí se tam, je to krvavý, ale strašně vtipný a zábavný a úplně boží. A já si myslím, že to hlavně je dobrý skrz ty nápadí, ty kapitoly, jak říkal, ne? Určitě. Jakože v jedné kapitole je vlastně třeba to, že hlavní hrdina se zhoubičkuje, prostě přebere drogy a celá kapitola je prostě udělaná to, jak on v jeho pohledu, jak on vidí prostě všude klauny kolem sebe a všechno barevně a úplně fenomenální, nebo třeba potom si myslí, že má krvavý ruky prostě a přitom je nemá, jo, tak si schovává, má úplnou debku, jako úplně naprosto skvělý, podle mě je úplně výborný komiks, výborná série, doporučuji úplně všem. OK, a četl jsi ještě něco takhle? Člověče, já myslím, že jo, ale nemůžu si vzpomenout na co. Okay. Já teď dočítávám tu Smrt Wolverina, si k tomu dostávám pomalu, musím říct, že je super, tu sérii Wolverina. Ale ještě nejseš u smrti, ne? Ještě nejsem u smrti, jedním jsem u té jednoduché. Jo. Pak tam nedostal jsem se Hawkeye vlastně od Meta Fractiona, nebo jak se to čte, tak ten je taky super. A to mi chybí, že poslední 2 čísla vlastně, abych to dohnal úplně do ten konečný ten. Jo. A pořád mám strašně věcí stáhlých, ale prostě nemůžu se k tomu dostat, ať už je to Law od Remendera, nebo Black Science, nebo potom to je Goners a ještě Rumble. Vlastně to taky vypadá skvěle. Je to fantasy? Jo, tak ne fantasy, takový to o tom týpkovi, co má takový ty dlouhý mečet nebo něco takového. Jinak jenom já v jedné větě ve zkratkách přečetl jsem jako, nebo dočítám na ongoing série, jako jsou All New X-Men, jako je Amazing X-Men, Nightcrawler, jo tohle. Pak jsem tam četl Fantastickou 4, pár čísel, jako všechno z Marvel Now. Koukal jsem ani na All New Kapitána Ameriku a jako všechno, jako o tom se mě nechce nějak dlouze hovořit, protože mě všechno takhle baví. Já nejsem nějak extrémně náročný čtenář, takže mě to fakt jako baví, ať se tam děje cokoliv. A musím říct, že tam jsou jako zajímavé eventy a líbí se mi to. Všechno, co takhle jako čtu. Zkoušel jsem první číslo Ant-Mana, nemohl jsem se dostat přes 5. stránku, nějak prostě mě to nějak nechytlo, musím si to vlastně nějak odležet. A poslední věc, o které bych se zmínil, tak jsem přečetl první číslo Star Wars. Tu hlavní sérii dělá Aaron, nebo on dělá Aaron, jo. Tyrion Gillian dělá Dartha Vadera. Jo. No tak Jason Aaron, kterého všichni uctívají skrz Tora, kterého momentálně píše po případě Oni ho absolutně neustívají skrz Tora, oni říkají, že je dobrý, ale oni ho uctívají skrz Wolverina and the X-Men. OK, ale u nás ho můžete znát skrz Scalpy, který u nás vydala krev třeba. Každopádně, abych teda řekl to Star Wars, první číslo, venku jsou 2, já četl to první jenom, nádherná kresba, opravdu nádherná, odehrává se to po 4. a po 4. filmu Nová naděje. A musím říct, že jako po tom obrovském hypeu jsem lehce zklamán s tím, že bych dal třeba, nevím, 4 z 5, 8 z 10. Je to skvělá série, všem doporučuju, ale nebyl bych na to nějak extrémně úplně hyplay, abyste nebyli lehce zklamaní. Protože on ve výsledku opravdu ten první sešit minimálně přinesl úplně obyčejný příběh. Ale s nádhernou kresbou a jako chápu to, že jako fanoušci jsou rádi, že komiksy takhle jsou zpátky ze Star Wars u Marvelu. To bude lepší. Určitě, já jako neříkám, že to je špatný, jenom ale jako zbytečně se na to nějak extrémně netěšte, protože ve výsledku je to fakt úplně obyčejný komiks, akorát to využívá kvůli Star Wars, to je celý. No, co to těším. Ježíš, ale ty furt si myslíš, že to jako hejtím. Ty prostě ty to nedokážeš pochopit, že prostě ti řekl 8 z 10, kurva. Já to chápu. Co na tom špatnýho, když řeknu, že prostě, aby se člověk nepřehypoval na to. Když všude slyší 5 z 5, nic, boží, dokonalý. Že ty vždycky hypuješ, tak okay. To není takový člověk, na to zvyklý.
To je celé. OK. Tak, uzavřeme tohle, nebo ještě něco Určitě, máš? uzavřeme to. Není kam spěchat. Není kam spěchat, jo? Nebo teda jet kam spěchat, takhle. OK, tak jo, tak ty dvě hlavní novinky, o kterých chci mluvit. No, Spider-Man je v Marvel Cinematic Universe. Woo! spousta lidí nám to furt psala, jak kdybychom my nebyli schopni si to najít, nebo vědět, nebo... Já jsem to věděl ve 4 ráno, ty jsi to věděl, jak se zbudil. Přesně tak. A nebojte, jako všechno čekujem, ty novinky. No, že je zpátky. Hele, já zase tady asi budu za toho špatnýho, ale já jsem sice rád, ale na jednu stranu ani moc nejsem. Protože prostě Marvel a já už vím, co to bude, jako. Nebo... Víme, co máme čekat, takhle. Spider-Man nebude ten charakter, u kterého si řeknou, hele, uděláme to jinak. Oni tady budou na jistotu zase. Zase. Bohužel. Je to špatný, no. Já si na to nejvíce jde to, že já prostě nechci vidět asi už po třetí origin Petera Parkera. Ale to nebude právě. Nebude to origin, já vím. Spider-Man Nebo říká se to. Neměl jako by to být, že to nebude origin. Nebude to prostě, já nevím, nějaký, nevím, co toho čekat. No, Nebude to žádný psychologický thriller, prostě bude ten jeho normální film. Odsunul asi další 4 Marvelovky, což mě naprvé trošku sere. Že prostě dali přednost Spider-Manovi před... A tak ježíš, je to jejich největší franšíza komiksová. Já to chápu. Vydělává víc než Avengers, 2x víc. Já to chápu. To jinak nešlo. Já to chápu, ale i tak mě to štve. Protože prostě třeba na Inhumans jsem se těšil víc než na Spider-Mana, který jsem už viděl tolikrát. Na druhou stranu, to nejsou nějaké... No, zrovna Inhumans se odložili o víc jak půl roku, ne? No právě. OK, a tak to už je potom takový, já nevím. Jako, 25 už ti to fakt bude jedno, jestli to bude. Jo, jako je to daleko, ale prostě... To už třeba tolik řešit nebudeš. Každopádně, co všechno víme o tom Spider-Manovi? Měl by být obsazen už v Civil War? Ano, určitě bude mít cameo. I když tam bude spíš jenom cameo, než nějaká velká role, já si upřímně myslím. Přesně tak. Takhle, kdyby tu dohodu dokázali mít předtím, než ohlásili Black Panthera a toho týpka, co bude hrát Black Panthera, tak by ho tam měl. Nějaký Chuck Boseman, ne? Něco takového. Co na pletu. Jo, to je jedno. Okay. Tak by Spider-Man měl větší roli, ale tím, že vlastně tam už obsadili Black Panthera, tak to nebude o tom. Ale mě to nevadí, jako já jsem rád, že to bude zase něco jiného než od Civil War, na kterou jsme zvyklí. Každopádně 100% se Speedy objeví a bude mít hlavní úlohu v Avengerách, Infinity War, ať už první nebo druhý. Fakt? To se řeklo? Jo, to se řeklo. Tak ono jde o to, že v roce 2017 oni Sony přímo nadirigovali, že oni ještě před Avengers potřebují, aby Speedy měl ten svůj samostatný film, aby představili jako víc ještě. Ano. A aby ho ve Avengerách už mohli naplno pustit prostě jakože do boje a do všeho a lidi se nemuseli ptát WTF. Jasný. Takže v Avengerách je 100% jeho účast a jako neříkám úplně nejhlavnější role, ale bude hrát prostě důležitou roli tam už to nebude jenom cameo. Mm-hmm. Ale 2017 máme... Jsem zvědavý, co udělat proti Thanosovi. Za pavučiny, no. To jsou věci, jako to je v komiksech, že jo? Jo, to je pravda. Každopádně v roce 2017 bude mít Sony vlastně jeho solovku. Bude to teda opět restart, Peter má být zpátky podle dohadu na střední. Jo. A nebude to Miles Morales a bude to Peter Parker. A třeba já bych toho Milese i rád viděl. Jako chápu, že Peter Parker je nejoblíbenější, chápu, že je to největší hit, ale Milese bych rád viděl. Jo, já to chápu, ale já si myslím, že ještě na to není čas prostě. Jo. Ale jako určitě bych ho taky rád viděl. Nicméně já jsem s ním prčet, takže nemůžu soudit. Jasný, no, jde o to, že 15 let vydáme Petra, no, tak to je trošku ohraný. Ale chápu. Ty bys chtěl, aby byl na střední zpátky? Nebo určitě, já chci, mě tohle vůbec nevadí. Souhlasím. Mě to vůbec nevadí a hlavně se mě líbí myšlenka toho, co říkal Kevin Feige, vlastně šéf Marvelu. Kevin? Feige, nebo jak se jak čte. Nevím, prostě Kevin, se šiltovkou, Marvelovskou vždycky jde. Tak vlastně sdělil, že by chtěli docelit toho, aby vlastně se víc ty filmy zaměřily na vlastně Petera jako Petera, protože vždycky jsme to měli o tom, že Peter tu školu moc neřešil a nikdy to nebylo o těch vztazích v té škole, jaký měla takhle. Viděli jsme v prvním od Raimiho filmu, že prostě Peter byl šikanovaný, fajn, ale tím to skončilo. A hlavně tam šlo o to, že Peter nebyl debil v prvním Samovi Raimim Spider-Manovi. Nebyl debil? Že byl debil. A jo. Že právě on nebyl vůbec chytrej. Ale jako... Sorry, ale byl já vím, že ty hrozně hejtíš jako Petera jako v té trilogii, ale já si myslím, že ne. Já si myslím, že to nebylo jako špatný. O Tobyho. Já neříkám, že byl špatný, já myslím, že byl debil v tom, že nebyl chytrý. Ale on byl chytrý, akorát prostě to tam nebylo jakože přesto tak podávaný. Nebylo to takovým stylem, jak v Amazing. Ale byl chytrý. Ale podle mě třeba tohle je zrovna aspekt, který u Spider-Manovi mi chyběl. No chybí mi teď momentálně. Já to chápu.
Na druhou stranu, ale to je stejně, kdybych ti mohl vyčítat, OK, tak Amazing Spider-Man byl chytrý, na druhou stranu to byl držka, jako. Jako jak držka. A to taky Peter nemá být třeba. Jako jak držka. Tak ježiš, jako držka, že prostě měl takový ty scény, kdy on sice vtipkoval, ale zároveň byl jako taky rypák, jako na třeba ty záporáky je takový. A teď to nepořád. Ale není to právě pořád, on vtipkuje v takovým tom legračním stylu, kdy to prostě nikdy jakoby nedává až za ty hranice. A on se nějak dál. Ale třeba... OK, jako nechci se tady zbytečně nad tímhle dohadovat, ale vím, že ty jsi teď vymodlený s Amazing skrz to, že teda Peter je tam pro tebe lepší, ale já si pořád myslím, že se to mnohdy až přehánělo a že on byl spíš takový až jako trošku nesympatický buran jako v Amazing Spider-Manovi. Kde mě fakt jako třeba i vyloženě srál, jakoby. Že to fakt jako bylo až jako přehnaný. Protože tak to teda vůbec absolutně to nevadilo. Na druhou stranu prostě chápu, že se ti nelíbil to bych, který byl také ušlápnutý, ale... ale... to připadalo to, že prostě tím, že byl takovej, když ty to řekneš, tak jako divočejší, takže prostě to byl prostě ten puberťák, byl to ten jako ten Spider-Man, který co by člověk dělal, když by měl schopnosti pavouka, vole. No jako ty říkáš to... puberťák, ale hraje o 30letý Andrew Garfield, který zároveň není puberťák v tom filmu. Ano, jako není v tom filmu puberťák. Ale chová se jak puberťák a ano, přes 20 tam. Jako jo. Takže na druhou stranu chápeš. Tak jako, dobře, jak bys si schoval ty, kdybych si dostal Spider-Man schopnosti? No rozhodně, jako bych nedělal pičoviny typu, že bych tam vyslíkal kalhoty a takový věci, jako. To je až kartunovský pro děti, jako komu tam vyslíkal? Rinovi, jo, aha, tak jako... To ale byla, ale to nebylo, jako to je pořád, to je kartunovský vtip, to není to, že z něho děláš jako špatnýho. Ne, ale ono mě jde o to, že mě kolikrát jako těma svýma řečma až byl trošku nesympatický, to je celý. Jako okay. Nechci se tady nad tím zase dohadovat, přece nemusíme mít na všechno stejný názor. Já vím, ale já si snažím dobrat nějakýmu closure. Já ti jenom říkám, že zbytečně odsuzuješ Tobyho, protože do té doby, než byl Amazing, tak si říkal, jak je to dokonalý. Neříkal jsem. A jenom mě mrzí... OK, tak se ti to prostě hodně líbilo a nikdy ti nenapadlo ti říct, že Toby je špatný Peter Parker. Do doby, než došel lepší Peter Parker. To mě jenom mrzí, že ho zase na druhou stranu hned odsuzuješ. Přitom já bez Tobyho by to není. Já jenom říkám, že byl málo chytrý na Petra Parkera. OK, man. Okay. Když jsem viděl původního Spider-mana s Tobym, tak jsem neměl čtený vůbec komiksy. Okay. Potom jsem přečetl pár komiksů a vím, hele, Peter Parker má být chytrý, kurva. A v Amazing Spider-Manu voila, Spider-Man byl chytrý, tak proto to můžu srovnat. Kapíš? OK. V tom případě můžeme pokračovat. Ale on byl chytrý. Ve dvojce to bylo hezky znázorněno. Když tam chodili do školy, na všechno odpovídal a on věděl. Dobře. Akorát se to jako přes ty filmy nějak extrémně netlačilo. Dobře. Ale byl chytrý, nebyl hloupej. Spíš byl jako jenom nemehlo. Dobře. Ale až ve dvojce. Ne. Vidíš, se byl prostě tupý pako. Tak jo, OK. No, každopádně. Já jsem z toho jako rád, ale říkám, trošku mám obavy skrz to, že teď prostě už nějak vím a mně se líbí třeba, jak Foxové mají svoje rozjetý série a upřímně i ten Amazing Spider-Man se mně líbil tím, že prostě byl jiný, že se odlišoval a zrovna jak Foxové jsou hodně přes ty lidský vztahy a takový hodně osobitý, ty jejich série, ať už Fantastická 4 nebo X-meni, nebo aspoň Fantastika tak vypadá, tak Sony a jejich Spider-Man byl zase takový hodně barvičkový a hodně komiksový. A Marvel prostě byla čistá popcornovka. Pravda. Čili jsme měli 3 takový velký frakce, jo, dejme tomu. Pravda. A teď prostě Speedy bude taky popcornovka. A ano, všichni jsme nadšení, že prostě se potká se všema, všichni jsme happy z toho, protože on s něma má být a podobně. Ale na jednu stranu je strašná škoda, že teď jeho směr prostě jako už prostě jasnej a už zapadne mezi něma. Ano. A já mám prostě strach, aby ho dostatečně využili, jo. Ale to je jenom čistě moje obava. Každopádně se kolem jako toho bude nejvíc točit hlavně ten, kdo bude jako hrát. Já si myslím, že letos se jeho jméno určitě dozvíme, protože budou muset do příštího roku na hře jako točit nejpozději. A co tak... příští rok je Civil War, takže tam musí mít to cameo. No. A co jsem to chtěl? No a jako 100% to, nebo já si aspoň myslím, že na 90% to nebude ani jeden z těch dvou, Logan Lerman nebo Dylan O'Brien, doufám, že nepletu. Dylan O'Brien hrál v Maze Runneru a hrál i v Teen Wolfovi. Logan Lerman asi nejznámějšího role Percy Jackson, bohužel, i když on je fakt kvalitní herec. Hrál třeba teď naposledy ve Fury s Bradem Pittem, po případě hraje v těch romantických dramedy. No a upřímně, já bych tam klidně viděl oba dva, mnohem víc by se mi tam asi líbil ten Dylan O'Brien, ale nebude to ani jeden z nich, protože takhle brzo si myslím, že ne. To spíš jsou jenom takový zvěsti. No, asi jo, uvidíme, no. Já bych tam rád toho, ty víš, kterýho, toho z Kingsmana, pořád mě se líbí prostě. Jo, chápu. Faceově, že by to zvládl, jsem zvědavej, uvidíme. Mě by se on nelíbil na Speedu, ale na jakýhokoliv jiného superhrdinu. OK. Takže tak, no, takže jako jsme rádi, ale já mám trošku obavu prostě.
Dobře. Ty jsi jenom rád. Já jsem rád. Okay. Já jsem bez obav, protože to má Marvel, to už se neposere. Myslíš jako Thor 2? Iron Man 3? OK. Vaš slova. Jako jo, mám tu 2 filmy, které byly na hovno, ale jestli to dostane aspoň někdo, kdo je... No na hovno, si pamatuju, že jsi říkal, že je Iron Man 2 je na hovno. Dobře, Iron Man 2 byla taky hodně. Takže to už jsou 3 filmy. Takže to už jsou 3 filmy, 2 z toho jsou s Iron Manem, jako jo, postavu, kterou jsem nikdy moc nemusel. První Iron Man, ty vole, to je boží! Tak první Iron Man byl boží, ale mluvím jako... Ta postava je tak boží! To jsem nikdy neřekl, ale mluvím o tom, že jako... Ach jo, ok. Jsi strašný čurák, víš? Tak ale ty totiž neuvědomíš si, co říkáš. Uvědomuji, já jenom říkám to, že prostě Iron Mana jsem nikdy neměl tak rád, jako první film byl naprosto fantastický. Ale byl fantastický jako o tom, že ten film fungoval sám o sobě a i o tom, že ten film byl prostě dobrý i komiksový a tak. Ale Iron Man jako postavu... Já mám pocit právě, že jako postava je to, co táhne celý film. Ten Tony. Tony to tam táhne, ano. Ale ve 2 a ve 3 mě to nepřišlo. Já to chápu, ale všichni milujeme Iron Man jedničku hlavně protože Tony tam byl Tony a že do té doby jsme nikoho takového jako superhrdinu neměli. Pravda? OK. Dobře, ale proto si prostě myslím, že teď už se to nepokazí. Aspoň to doufám. A ne u postavy jako je Spider-Man. No zrovna Spider-Man jako do toho humoru hodně padá. Takže právě o to víc bych se bál. Proč to musíš kazit? Okay. A právě ne, a právě proto oni si ten humor jako vypráskali a teď budou už jenom ty dobrý vtípky na Spider-Mana. Dobře. Poslední věc, ale která mě sere. Mě sere ta smlouva ohledně toho, protože to vypadá, že Sony si bude točit dál solovky, bude dělat dál Sinister Six a podobně, ale jako producent tam sice zůstává Marvel, ale my prostě v tom budeme mít hrozný guláš. Protože ten styl asi bude trochu víc zakotvený do toho Marvelu, to bude OK. Ale pořád to není tak, že by Spider-Man byl oficiálně prostě jakoby Marvel, jedině Marvel. To je pravda. Je to prostě půl na půl a je to takový zvláštní ta smlouva, no. Tak je to o penězích teď momentálně, že jo. Uvidí se. Jako, to je moc daleko, o tom nic nevíme. No a co je ještě mnohem dál, tak je Aquaman, druhá novinka. Aquaman má být v roce 2018, ne? Přesně tak. Jason Momoa. No a já jako, když je to smutný, tak jsem zase na té straně, která je trošku krapítko zklamaná. Nicméně, od včerejška jsem změnil názor ohledně barviček, protože jsem teď koukal na ty kolorované verze. Hodnej, že jsem to koukal. Ale ještě jsem koukal na jinou, ještě dnes mě posílal. A pak jsem koukal ještě na další a na další, je jich hrozně moc těch verzí. A musím říct, že už dobrý. Ale pořád je to prostě Jason Momoa. Hele takhle, ve zkratce a pak můžeš mluvit, jo? Okay. Obsadil se Jason Momoa a já jsem prostě věděl, už v té chvíli jsme oba dva si říkali, že to bude nejvíc badass prostě superhrdina, jako jsme viděli. A já si zatím stojím i po téhle fotce, no to není fotka, to je spíš propagační materiál, že Jason Momoa jako Aquaman je asi nejvíc jakoby syrovej, drsnej hrdina a od pohledu prostě člověk, ze kterého si zesereš kalhoty. Ano. Já tohle uznávám a beru to. Ano. A stojím si za tím, že ze všech hrdinů, co momentálně jsou na plátnech, až DC, Marvel, kdokoliv, tak ano, opravdu on je ten badass nejvíc. Nicméně, po té první fotce, kterou jsem viděl, jsem čekal, že Jason Momoa projde mnohem větší změnou. Jenže on opravdu vypadá přesně jako Jason Momoa s tím, že má stejný fousí, má tam i to svoje tetování akorát upravený, má stejný oblečení skoro jako Khal Drogo lomeno Barbar Conan. A prostě jediný, co se mně fakt líbí, tak jsou ty neupravený vlasy, které vypadají fakt jako posiflený. S těma pramínkama světlýma. To je fakt cool. Ale ještě musím zhejtit ten trojzubec, potažmo pětizubec, protože i když vím, že v komiksech pětizubec měl a měl ho skrz to a to, tak je to škoda, protože si myslím, že první seznámení s Aquamanem by měl být s trojzubcem. Je to první Aquaman na velkým plátně stříbrným a myslím si, že je strašná škoda, že nám dali podobu s pětizubcem. To je můj názor. Klidně, aby ho měl v pokračování kdykoliv jindy, ale tohle fakt se nesmí poslat, protože Aquaman je konečně na velkým plátně a štve mě, že se ho snaží udělat jakoby co nejvíc jinak. Ono jde o to, že prostě Aquaman záleží jak kdo, záleží jaké série komiksové, má prostě trojzubec nebo má ten pětizubec, ale pořád je to označované jako ten jeho trident. Jo, jako, ano, je to na hovno na jednu stranu. Mně to osobně úplně putna, protože ten trojzubec se mi líbil. On je právě i v New 52 ukázaný, má ho tady ten, on ho má jako zlatý, jo, a je to ten pětizubec jakoby úplně skvělej a já jsem z toho úplně vystříkaný. Co se týče vzhledu, tak jako ano, je to Jason Momoa. Je to Jason fucking Momoa úplně v jeho největší podobě. Bude mít 2 metry, bude skoro stejně velký jak Superman, nebo ne-li větší. A největší, myslím. Dokonce musím uznat, že prostě mi to ani nevadí to brnění, jako to, že je Jason Momoa. Ano, je to Jason Momoa, ale co čekat víc, kdybyste tam měl prostě chlapka v
oranžovým trikotu a zelený Ale já kalhote. neříkám, že to musí být oranžový trikot. No, chtěl by měl blond vlasy. Mně se líbí to, že on má ty tmavě a do toho má ty světlý pramínky, to je cool. No, A jako ono, i v těch barvičkách je to jako takhle dobrý. A mě jenom mrzí, že to není obrovské překvapení jako pro mě, ten pořízený materiál. Že to je prostě opravdu, já nevím, třeba... Jako třeba, když jsme viděli Batmana poprvé, tak to bylo proto větší překvapení? Bylo a tu fotku jsem fakt študoval hrozně moc. Jo, okay, tak. A to Batmana nemám rád. Jo. Ale to bylo proto, že kurva mě to fakt totálně dostalo do kolen. To bylo, že když jsem říkal, ty piču, to je Ben, ty vole, a dívej na ty změny, a dívej, a to je kostým, který je inspirovaný tím a tím. A to je prostě jako, že mi to fakt víc vtáhlo, tohle je takový očividný, tohle je prostě sázka na jistotu pro mě. On vypadá badass, konec, tečka, nic víc. Prostě badass. Mně to teď stačí asi. Já to chápu, ale mě jenom štve, že to tak očividná a jednoduchá volba. To prostě tohle se musí líbit každému, jako. To je takový jako, a já jsem rád, jako, a úplně určitě právě, kdyby udělali oni s Aquamanem cokoliv jinýho, tak jenom, víš kolik u nás lidí na bytu hejtí Aquamana, jenom za to, jak vidí. 3 z 5. A dobře, ale třeba aspoň mu mohli udělat trošku ten upravenější jako fakt fous. Mně fakt přijde, že to je takový hrozně neohrabaný. Že to prostě takový... Ne. Já nevím. Mně přijde, jak kdyby takový to je těžký ve vodě. Bezďácký styl prostě. Ve vodě pečovat o vousy těžký prostě. Není, to máš radolky, který mu to řežou. Okay. Ne, jako jsem nadšenej z té fotky a v těch barvičkách to vypadá úplně krásně, jo, ale jenom jsem prostě čekal, že mi to víc dostane do kolen s tím, že budu překvapený, jenže přesně tohle, co na té fotce máte, nebo na tom propagačním materiálu, tak přesně tohle jsem čekal. To je celý, no. OK, to chápu. Musím se fakt přiznat, že ať už Wonder Woman, Batman, Superman, protože Henry Cavill nevypadal tak dobře, jak vypadá v Supermanovi, po případě Chris Pratt jako Star-Lord a všichni vlastně mě dostali prostě víc do kolen. Tohle bylo takový, že wow, Jason Momoa. Ty brďo, tak to je docela brutální, no. Až mě trošku přijde, že tohle fakt jak kdyby fan poster. Že prostě opravdu to je takový jako očividný hrozně. OK, no, to je pravda. Ale líbí se mi to. Jako pravdou je, že je to prostě udělaný pro fanoušky, je to udělaný pro to, aby fanoušci z toho stříkali, aby se zalíbil všem, aby prostě jsme si řekli, jo, tohle je Aquaman, prostě není to ten, co mluví s rybkama, takhle ho musí prodat. Já jsem spokojený. Jo, já taky. Jako zase doufám, že zase všichni zase budou říkat, že zase jako hejtím a podobně, ale takhle to není, jenom jsem prostě, trošku jsem čekal ještě větší jako hype z toho. No, takže tak. To jsme probrali ty 2 novinky a jdeme na to hlavní, nejdůležitější téma. Po 40 minutách, BOOM! Super, to dáme do hodinky. Seriály, který zrovna běží, komiksový, a já nevím, jak to rozdělit teda. Jako 100% Arrow a Flash budeme probírat a jestli dáme i ty ostatní příště? Uvidíme, klidně. Tak zatím teda na Arrow a Flash. No, spousta lidí se nás furt ptalo na 9. epizodu Arrow a no, tak co o tom říct jako? No ano, prostě nejlepší epizoda Arrow a co chcete slyšet? Bylo to skvělý. Ten souboj měl skvělou choreografii, bylo to fakt parádní, bylo to nečekaný, bylo to super a já jsem nadšenej. Souhlasím. Ale podle tebe se Oliver Queen vrátil moc brzy. To za prvý. A za druhý jsem opravdu čekal Lazarus Pit. Proč? Protože, když si tak vezmeš, tak Oliver se dostal se svým zranění pomocí léčivých bylinek a pomocí teda jak se jmenuje v tom, ta katana, nevím. No, nevím. On se hej kámo, on spadnul z několika metrů. Ano. Kdyby spadl tam na to místo, jak spadl, tak za prvý by mu snad se rozrazili plíce z toho pádu. Ano. Za další byl probodlej. Ano. Za třetí byl tam v zimě nějakou dobu. Ano. Prostě tohle neměl přežít jinak než Lazarus Pitem. To neměl přežít podle mě. A to, že ho nenamočili do té studni, to mě fakt nasralo. Protože si myslím, že by to mnohem víc uvěřitelnější, že nějaká zázračná voda, než to, že on z pádu, z probodnutí a ze zimy se prostě probere. Z léčivých bylínek a čajíků. Jako sorry, ale tohle je fakt přehnaný. A je to poprvé, když si uvědomuji, že Arrow je Bčko. OK. Já to vezmu takhle, jako asi to trošku obhájím, nevím, jestli to je jakých jako pravdivý nebo ne, ale prostě dívej. Funguje to tak, že když spadneš, tak když tam je zima, takhle jaká tam Kámo, ale ten pád byl obrovský. Ten pád byl kurevský velký. Vysvětluju ti něco jiného. To je jeho už jenom ten pád, ale to mě nemůžeš nic vysvětlovat, protože ten pád by nikdo nepřežil. Asi jo. No tak tím pádem se nemáš dál o čem bavit. No vidíš, já říkám, že ho to zakondenzovalo, že ten byl jak ve zmražáku prostě.
když Maso opak našel. A odvedl ho. A vyléčili ho spolu. Já vím, je to kretenský, ale tak co, prostě je to... Mně to nevadilo, úplně. Na druhou stranu, kdyby tam dali Lazarus Pit, byl by to ten další nadpřirozený prvek, kterým by prostě museli počítat. A když vezmeš to, že Arrow je ten reálnější v úzovkách než Flash, tak mně to nevadilo. Ale jako, why not? Mně to přijde, že k tomuhle to mělo výst. Prostě no, já nevím. Mě tohle jenom mrzí skrz to, že najednou mě Oliverův návrat přijde úplně hrozně dementní, tady skrz tohle. Že si jako říkám, tak ty vole, ale... to trvat díl. Oni to mohli udělat úplně stejným stylem, ale mělo to třeba trvat o 2 díly díl, kdyby jsme viděli, jak on se zotavuje prostě opravdu, jo. Takhle jsme viděli jenom to, že on se probudil, řekl, že díky, ale šel pryč. Kapíš? Za prvý právě ten jako raz ho bodnul tak, aby zemřel. Čili i kdyby nespadl dolů, tak ono bodnul na místo, nebo jako chápu to tak, že ho bodnul s tím, že ho prostě tímhle zabil, tím bodem. Ano. A i kdyby ho neskopnul, tak prostě měl umřít. Takže to je první věc. Měl umřít na tu ránu. Druhá věc, spadl z kurevsky velké výšky. A třetí věc teda ta zima. OK, dobře, rána se mu zacelila skrz to, že tam byl mráz, ale kurva. To prostě neměl přežít, vole. Jako, neměli to udělat takhle stupidně. Fakt ho měli do té skurvené, jakoby, lázně dát prostě. Protože všechno jinak by bylo, podle mě, všechno jinak je už neuvěřitelný. A ty by ho dali, to je skurvené lázně, jak ty říkáš, tak by ti vadilo vlastně. Ne, protože tohle je prostě ten prvek v tom seriálu, nebo byl by to prvek komiksový. Je to ten prvek, kdy prostě je tam lázeň, ze které prostě se oživují lidi a raz je díky tomu nesmrtelné a podobně. Ale kurva, je to tam daný, je to v tom světě zakotvený tohle. OK. Jako já chápu, jenže já si myslím, že oni třeba Lazarus jako z Erua, jako... Cože? Že si myslím, že Lazarus Pit tam vůbec nebudou chtít ukázat. Že s tím vůbec nebudou kooperovat s ním. A to já si myslím, že zase ne. Uvidíme. Těžko říct, no. Ne, jako OK, ale mě jenom štve tohle, protože jinak je ten seriál naprostá bomba. Ale a každá epizoda je tak natřískaná, tak skvělá, že opravdu nechápu, proč se takhle natočí všechny seriály, jo. Nechápu, že do téhle doby to prostě nikdo takhle nezvládal. Je spousta lidí, kteří říkají, že prostě to jsou Bčka, Cčka a podobně, že prostě to má debilní dialogy a podobně, jenže mně přijde, že opravdu se to fakt pořád se to zlepšuje, pořád je to super a nebýt tady té jedné chvíličky, jako toho momentu, který mě prostě fakt jako zamrzel vůči celému seriálu, protože do té doby to byla pecka bez chyb pro mě, tak nevím, no, jako fakt ten seriál hrozně žeru, líbí se mi z komiksových, co koukám, je to můj neoblíbenější rozhodně. Mám ho na svém prvním místě, takhle. Ale tady ta věc mě prostě zamrzela, no. To je jako... Okay. To mě jako fakt přišlo, že... To je škoda. Dobře. Já to chápu. No a jinak teda jako vzhledem k tomu, co se tam teď momentálně děje, tak... Mě nevadí třeba Laurel zase, jak většině. Mě nevadí, že se snaží teda bojovat, že se chce stát... Já jsem čekal, že to bude mnohem horší. Jo? Jako, jak jsem to hejtil úplně, když to oznámil, že to bude jako tady ta epizody o ní, tak jsem to čekal mnohem horší a bylo to docela v pohodě, takže jsem i příjemně překvapený. Tak to je fajn. No říkám, jako já nevím, jako chápu, proč lidi nemají rádi a tak a že tam je takový ten prvek, který vždycky Donde otravuje, ale mě to prostě nevadí, já prostě chápu, že v tohle seriáli musí být a nějak mi to fakt nevadí ona. Okay. Ale to, jak se proměňuje postupně, OK, jsem docela spokojený. Je to docela příjemné, musím uznat. Normálně jsem překvapen i tím, že spousta lidí českých názorů na Edně nebo tak hejtí Roye. Fakt? Že ho nemají rádi, že to je ulízanec, vole, namyšlenej a že si tam hraje prostě, že všechno ví a všechno zná, že Felicity má jako na háčku a podobně. Což jsem teda překvapený, protože zrovna Roy mě přijde jako postava, kterou musí každý milovat, ale ono to tak asi není, jak jsem četl. Tak nemůžeš brát svůj názor jak všechny názory, že jo? Tak OK, ale tak... Nebo jak já nevím, jako na komiksových fórech vidíš, jak z něho lidi stříkají, jo? Ale tak to jsou kluci většinou, no. Asi tak. Protože ví, co z něho bude, no. No OK, ale... Je prostě badass. Je badass. No, moc badass není, on je právě takový jako... On je badass, ale dostane vždycky se mě na prdel, tak bych to řekl. No. Každopádně jeho kostým jsem teda ještě neviděl kompletně, nedíval jsem se, ale viděl jsem helmu jenom a docela se mě líbila. Počkej, ty mluvíš o Royi, ne o Royovi. No, Roy jsem řekl. Jo. Jako Roy Palmer. To je Ray. Aha, OK, sorka. Okay. Takže teď úplně to musíme smazat, jelikož ty si to pobadl. Ty nemyslíš Roye jakože Red Arrowa, jakože Arsenala. Ty myslíš Atoma a to tak je... Ray Roy, sorka, no. Jo, takže... Ray Palmer, jo, tak o tomhle jsem celou dobu. Aha, tak toho nemají rádi. No. Tak toho nechápu. No vidíš,
Taky nechápu. Vidíš. No, je to takový zvláštní, no. Jako, jsem zvědav potom na ten jeho kostým teda, jak bude bojovat a tak. Já jsem se podíval na tu promofotku a vypadá úplně superově. Takže jsem zvědavý. Má mít premiéru v 15. epizodě. Nanda Parbat. OK. No a když jsme teda u toho Arsenála, tak ten se mě líbí čím dál víc. Jo, souhlasím. Tobě se ale moc líbí se ti? Já jsem myslel, že jsem mluvil o něm, takže proto se mi líbil celou dobu. Já ho mám rád už od začátku, jakoby to jeho Mirakuru, temnou minulost, když řeknu takhle, tak to se mi nelíbila, ale líbí se mi, kam to směřuje, prostě jo, že říkám, je to ten BDS týpek, co dostane vždycky na prdel. Jo takhle, jo. Už si to zpětně, když si vybavou, že jsme se bavili o jiným, tak už to dává smysl najednou. OK, no tak jo, no co dál, povídej, ty vůbec nemluvíš. Já nevím, co k tomu říct, já si Flashe užívám. Erova. Já si Erova užívám, je to super série. Podle mě je to takový to dobrý Bčko, jako nevím, já se na to koukám, abych si to užil, nekoukám se na to, abych v tom hledal chyby. Ale což neříkám, že i ty, já ty chyby v tom hledám a vidím je v tom, ale zároveň mi to vždycky jako tak vyprchá potom. Okay. A neřeším to. Okay. Ale v Agentech Shield ty chyby hledáš. Jo, ale v Agentech Shieldu chyby hledám, přesně tak prostě. Ty neměříš stejným metrem. Ne, nebudu. To je DC. A já jsem přece ten strašný DCčkář, že jo? A víš co ale vtipný? Co? Že DCčkový seriály žerou jako mnohem víc než Marvelovský. Jo, to je pravda, to jsou ty paradoxy ve světu. Ve světě. No, co jinak tomu říct, já jsem rád za ligu zabijáků, za ligu stínů, jak tam je teď ukázaná. Trošku mě štve, že teda nehraje Liam Neeson, to by bylo úplně geniální. Toho, no tak víš, jak to funguje, nebo co mají oni v plánu seriálové a filmový svět, no. Děkuji, je to jasný, ale trošku mě... No ale já jsem čekal, že první se bude, o čem budeš mluvit v Arrowovi, tak je Tia. Teda, jo. Co o ní mám říct, prosím? Já nevím, jak pokaždé, když se díváme, tak řekneš hot. A tak jako... Pupík, hot! To pořád se pupek, tak jako... Já nevím, netá, jako... Tak jako víš, že každý máme... moc vyzáblá na mě. Moc vyzáblá na tebe, každý máme jiný typ a prostě tom to je, no. No a jak se ti líbí linka s Merlinem? Super, já jsem za ní strašlivě rád, protože to podle mě přináší zase jiný prostor, jiný impact do té série. Jsem rád, že teď teď budou spoilery z nejnovějších dílů, teď když tak přeskočte, že to jsou... Počkej, ale mě to nespojili. Já nic nechci vidět. Že budou spolupracovat, jako tak to myslím, já taky nic nevím vůbec. Okay. Že prostě musí spolupracovat s Oliverem, jakoby, jo, že ta se to dozvěděla konečně, že teď je to takový všechno happy, takový srdíčkový a teď se čeká na to grandiozní finále, takže já jsem naprosto spokojen a užívám si to. OK, man. A ty? Jo, já jsem spokojený. Ještě jako abych teda byl ten, který furt jako má negativní. Ano. Tak ještě jedna věc, protože takhle, já nebudu mluvit o tom, jak je to skvělý a boží, protože to prostě všichni víme, ale budu spíš právě mluvit o těch věcech, které se mi tam tolik nelíbí. A musím říct, že se mi nelíbí scenaristický pokus právě o to, aby jako Merlin teda, aby mohli Merlina zabít. A to je ten, že vlastně on může za to, že Sára zemřela. Mm-hmm. A mě štve, že to hodili na něho. Mě štve prostě, že donutili diváka nebo prostě fanouška si říct svoje do prdela. Prostě udělal to Merlin, on je teda zlej. A teď z něho zás prostě se snaží nějakým způsobem udělat trošku víc charismatického, jakoby charismatickou postavu. A to mi absolutně moc nevadí, protože... A mě to štve, protože to je prostě tahák na lidi tohle zbytečný. Takový jakože... Ale takový postavy tam musí být, co jiného chceš tam dát, tam bys dala úplně novou postavu, která by ho zabila. Absolutně bez výrazu, absolutně by to nedávalo... Kámo, ale Deathstroke takhle fungoval parádně. Dobře, to byl Deathstroke, ale on něco s Oliverem z minulosti. Takhle bys tam musel dát novou postavu, která by musela být zase na něco se Sárou, něco s Oliverem. Já to chápu, prostě... ale bude to tak, že prostě Merlina se zbaví, chápeš, to mě štve. Že ho něho zabijou. Že to neumře, že Merlin neumře. Já si myslím, že v letošní sérii minimálně jedna z hlavních postav umře a bude to Merlin. Dobře, tak když umře Merlin, tak umře, ale zároveň to je prostě jak ve Star Wars, taky to tak má, že v každým je prostě kousek dobra. To máš i u toho Merlina ukázaný takhle prostě, jo, že on to všechno dělá kvůli tomu, aby... Jo, ale mě štve, že prostě na něho hodili tu smrt Sáry. Prostě nemuselo to být, on už takhle udělal spoustu blbých věcí a zlých. Mě štve, že mu navíc ještě museli dát tu Sáru. A teď mu, jak třeba až to, já, jako člověk, který bych Merlina mohl mít rád, mu tohle nikdy neodpustím a to mě štve. Ale Merlin nemá být postava, kterou máš mít rád. Merlin no to teda ne, jo. To je... Merlin je postava, která je hajzl, se kterou máš soucítit a zároveň vidět to, že aha, tak on to všechno dělá. Jenže soucit a mít ho rád, to je blízko k sobě, víš? No je. A já bych ho třeba mohl mít rád, kdyby nezabil tu Sáru. Tím pádem u mě skončil. No, tak u tebe skončil, ale zároveň oni
To je vývoj charakteru prostě, to musíš takhle brát. To není vývoj charakteru, to je scénaristický prostě pokusy o to, aby prostě... Ne pokus, to tak funguje. To tak no prostě funguje je. to tak, dobře, ale vždycky je to o scénáři, oni to vymýšlí. No jako jasný, ale... Oni s těma postavama jako něco dělají, že jo? Jo, ale já nevím, co by si ti tam líbilo jinýho, jako. Ale ne jinýho, jako Sára mohla zemřít jakkoliv. Proč teda, vole, když je tam Ras a Ghul jako záporák, No. proč teda nemohl v její smrti hrát roli někdo z nich? Protože by to bylo lame as fuck a protože mají A místo toho teda, já ti něco řeknu, celý, co teď momentálně v Arrowovi. Merlin zabil Sáru, No, on teda zabila Sáru. no jako Merlin jakoby donutil Teu, aby zabila Sáru. Vlastní dceři tohle udělal, ale strašně ho miluje. Ale postoupil to proto, aby on jako přežil. Oliver, teď jako láska, zabil ju, teď bude spolupracovat s Merlinem teda a vůbec mu nevadí, že Merlin právě jakoby, Merlin, mě štve, že jeho linka Merlinová je ta, že miluje Teu. Že je to jeho druhá šance. Ano. Říká to celou dobu. Ano. Tak proč musela Thea zabít Sáru? Protože... Proč jí to udělal? To je prostě úplně jako proč mimo. ho nezabil on? To je úplně mimo. Jako, ano, jako v čem je rozdíl? Já to nechápu. Proč musela Thea? To je úplně dementní. Ty jsi asi nedával pozor. Tam je to o tom, že kdyby Merlin zabil Sáru, Řekni mě, sám o sobě, pokom teď nikdy by... Ras půjde. Pokom? No? Jako kdy? No teďkom. Teď je momentálně po všech. Teď jde po všech, dobře, ale on teda vystaví jakoby život vlastní dceři než svůj. Protože věděl, že Oliver půjde a zachrání Teu místo On Ráze. zachrání a čím jako? On spolíhal to, že Oliver porazí Ráze. Ne, to nikdy neříkal, že si myslíš, že ho Řekl to vždycky. Říkal protože to kurva to svině, v té deváté protože to epizodě svině to a říkal. kecal. I v 8, když mu to říkal mu to, že prostě ty máš, že ty ho můžeš prostě porazit, protože nechce nechat svou sestru. Proto to udělal skrz Tiu. Kdyby to udělal on, Oliver jde po něm a jde po něm i Ra's al Ghul. Ne, on potřeboval ten můstek, ale jenže mu to nevyšlo, tímž pádem teď se jde k plánu B a dostává se do toho, že musí spolupracovat společně. Já si nemyslím, že Merlin si myslel, že Oliver ho porazí. Ne. To tam bylo řečeno. Nebylo to tam řečeno. Bylo. Nebylo. Bylo to tam řečený a teď prostě si to dokážu připustit, že mám pravdu. Ach jo. Možná tam nebylo řečený úplně to. No nebylo. To se ne. Jako... Merlin nikdy neřekl, že Oliver má na to. On mu to řekl, ale to je takový to běž a nech se zabít. On věděl, že právě Oliver zemře. On nepočítal s tím, že to přežije. K čemu by mu to bylo, kdyby... Protože Ras by tím pádem byla to výměna. Oliver, to byla výměna. On zabil Olivera, tím pádem konec. Ras už po nikom by nešel. Ne, Jenže Oliver žije, proto Ras se vrátí. Ne! Ra's al Ghul šel po Malcolmovi Merlinovi pořád. Od té doby, co zradil a co dezertoval. A on tím chtěl vyhladit úplně všechno, kdyby ho zabil. Protože je řečený, že když umře vůdce těch asasinů, tak všechny ty jeho jakoby, hříchy těch lidí jsou smazány a jde se od nuly. Což znamená, že oni to chtěli znovu. Okay. On to chtěl zabít. Myslel si, že to Oliver udělá. Nepodařilo se to tak. V tom případě ale Ra's al Ghul pořád jde po Malcolmovi Merlinovi. OK. Takže Merlin je v píči. Fajn. Nic to nemění na tom, že mě scenáristi s tímhle serou. OK. Nevím, to dělají tak debilně komplikovaně s tím, že Merlin miluje svou dceru, ale hodí na ní vraždu. Boží. Fakt boží. To opravdu tohle by tatínkové měli dělat. Dobře. A on je snad příkladný otec, vole. Opustí svého syna v 6 letech nebo 10, nebo v kolik mu bylo. No tak ale tak tam to bylo zapříčinění něčím, že jo. Jako udělal chybu, ale bylo to zapříčinění, nebylo to tak, že by on byl od začátku hajzl. Dobře, to je pravda. A potom, když se vracel a potom nebyl pořád větší a větší hajzl? Já nevím, co ti to tady překvapuje. To je jedno, OK, dobrý. Přijdem, flešák. Flešák, OK. Mluv flešák. Flash je super. Mám rád Flashe. Flash se mi líbí, je to jiné než Arrow, není to tak temné, nejsou tam takové scénaristické chyby, jako s Ra's al Ghulem ve Flashovi, teda v Arrowovi. To si myslím. To si nemyslíš? Co tam má? Řekni mi další tvoje chyby. Ne, to je dobrý. Já nevím, já jsem spokojený s tím, jak Flash se vyvíjí, jako. Mám mluvit? Ano. jo, já jsem spokojený. Mám to o stupeň níž než Arrowa, jak říkáš, je to jiný. Líbí se mi, že každou epizodu prostě, je to víc komiksovější z toho, že tam dávají fakt do každé epizody, se tam furt snaží natlačit nějaký záporáky, natlačit prostě nějaké věci z komiksu, pořád tam týzujou vedlejší postavy, které se v budoucnosti mají na někoho změnit.
Flash se mě jako v tomhle líbí, jen si nedovedu představit, jak to bude fungovat víc jak 5 řad, no. Že mě přijde, že na všechno jdou hrozně rychle, dávají tam všeho moc a mám strach, že se za chvilku vyčerpají ty nejlepší nápady. To je pravda. Protože už první sérii tam jsou podle mě fakt zajímavé věci a děje se tam toho spoustu, no. A to, jak Arrow šikovně vlastně si záporáky a tak schovával a vlastně první sérka byla docela taková lame na záporáky a tak, kromě právě Merlina, tak jinak to bylo, že o podřadný zlodějci, maximálně Vertigo. Tak mě štve, že jako na jednu stranu, že mám strach, aby jako se nevyčerpalo to, ale věřím tomu, že jako komiksové příběhy jsou nevyčerpatelné a že nějakým způsobem tam procpou toho co nejvíc. To půjde, já věřím. Nicméně u Flasha mě trošku pořád štve trošku taková ta naivita celková toho seriálu, kdy jako člověk čeká něco fakt jako božího ten souboj a to vyvrcholení vždycky dopadne s jednou ránou, s jedním úderem, s jedním úhybem, jako takhle, no. Že po každý ta epizoda, dejme tomu, končí stejně, no. Tak graduje, pak to skončí stejně rychle. Bohužel, co jiného tam čekat, no, nemají prachy na nic jiného, nemají prostě prostředky, ale i tak já si myslím, že dělají úplně skvělou práci vzhledem k prostředkům, jaký mají, jako takhle bych to řekl. No to já jako neříkám o efektech, já jenom říkám já nevím o efektech, já mluvím o celkovým prostředkách, jakoby o všem, jo, že prostě... Efekty tam jsou parádní, líbí se mi, ano, člověk pozná, že jsou digitální, ale pořád jsou hezky. A jako s tímhle jsem maximálně spokojený a jak říkáš, jako s tím, co má, s tím, že to vlastně CVčko je z velké pětky ze stanic ta nejmenší, tak opravdu dělá výbornou práci a může jako vřele konkurovat těm větším projektům. A jen říkám, jako, že trošku škoda, že vlastně jako ta každá epizoda je vesměs to stejný, no. Zatím. Ale to je stejný, jako jak v každém prostě seriálu, kdy oni se musí ohledat, že jo, pořádně. Nicméně říkám, trošku doufám, jako, že by mohli zvolnit tempo, no. Že mě přijde, že se tam toho děje hrozně moc, což je pro diváka super, ale mám strach, aby jim to dlouho vydrželo. Že... Tak 3 sezóny jim to vydrží, určitě pak se uvidí. No jo, ale zrovna komiksové seriály jako jsou, a zrovna CVčko, který štavilo Smallville 10 sezón a Supernature má 11 sezón, tak věř mi, že oni to chcou dlouho mít. To je asi pravda. A proto jako doufám, že trošku zvolnijou a Flash vlastně má tu obrovskou svou linku s tátou, po případě s hledáním jakoby vraha, matky, a s Reverse Flashem a to je tak jako jediná velká jako linka, co se táhne celým seriálem. Pravda. Jinak tam jsou mini příběhy, což jako právě doufám, že se to v pozdějších sériích a dílech vlastně rozvrství na nějaký ty arky víc. Že teď je to zatím fakt taky jednoepizodní. Tam no. Potom jde o to, že jestli oni budou chtít, tak mají strašně moc potenciálu s ostatníma charakterama, kteří jsou ovlivněný Speed Force. Takže to bude. Jo, já věřím, že to půjde, no, jenom říkám, bojím se, aby jim to vydrželo, protože zatím jedou parádně a byla by škoda, kdyby potom se to nějak podělalo a museli čerpat jako z ničeho, no, že bylo taky jako přešlapování na místě. Jinak se mě tam prostě celkově jako líbí ty postavy celkově, mám rád toho Siska. Ten je skvělý, takový dobrý komediální charakter. Hrozně se mi tam on líbí, to je právě zrovna postava, která mě chybí u Arrow a někdo takovej, jakože... Tam mi to nesedělo. OK, ale říkám jako, a takovej je prostě ten Ray Palmer. No Ray má takový suší, Ray. Takový suší humor prostě, jo, že s tou Felicitou. Dobře, ale ten se objevil až teď ve 3. srdce, no. Jasný, já říkám, ale do té doby jsem ho tam neměl absolutně žádnou potřebu mít takovou postavu. Jo, jako taky neříkám, že ne, jenom jako říkám, že Sisko je fakt parádní a že škoda, že Arrow tým nemá taky někoho takového, jako to je celý, jako to neříkám, že to je chyba seriálu, jenom říkám, že mě osobně, subjektivně. Je jasný. No a jinak jako dobrý, Mně zase nevadí ta jako hlavní jeho láska, stejně jako Laurelu Olivera, tak mě nevadí tady ty vlastně podělej jméno, Iris. Tak tam taky vůbec nevadí, vůbec mě jako nevadí ty jako stupidní momenty, kdy prostě ona mluví o Flashovi a zároveň jako nevíš, že je Barry a Barry se usmívá, blablabla. Já si to prostě užívám, je to super, takový hezoučký. To příjemné. A je superově Wells. Wells, tento hraje podle mě brilantně stejně jak Malcolm, můžete vidět, že ty záporáci v vozovkách si to užívají opravdu ty svoje role a podle mě to působí skvěle díky němu, no, zároveň, že prostě je takový, jako vždycky ty pohledy má takový, jo, jako že haha, chacha, chichy, ale zároveň prostě ví mnohem víc. Jako jsem zvědavý na to, co s tím scenaristi udělají, mají tam strašně moc možností, strašně moc věcí, jak kam to vyústí a já jsem za to strašlivě rád, protože Flasha nemám to jako dobře naštěnýho, tak moc, takže jsem vlastně překvapen vždycky. OK. A nějaký nejoblíbenější záporák, kromě Velse, co se tam objevil zatím? Mně se asi líbil to, jak udělali kapitána Colda, ten byl skvělý, a i ten Piper, ten byl superový. Takže já jsem naprosto v ráji, když to dělají podle komiksu, což oni dělají, takže je to tak geniální. Souhlas, no. A jako Barry ti sedne?
Jo, myslel jsem si, že mi nesedne to, nebude sedět tolik, ale čím dál tím víc mi sedne víc a víc, je to vidět, že se do toho dostává. Taky si už ten Grant Gustin našel prostě tu svou pohodlí, jak to hrát, prostě jde to vidět podle mě s každým dalším dílem a absolutně jsem spokojený úplně, musím říct. Takže Flash mě překvapil, myslel jsem, že to bude mnohem horší seriál. Jo. Jak jsem to vlastně, když byl začátek na září, tak jsem si myslel, že nechávalo mě to nejvíc chladným a bylo to pro mě největším překvapení, to jsem strašlivě rád. Já měl Flasha právě na první, takže pro mě je to jako takový, že jsem dostal, co jsem chtěl, no, že jsem z toho jako hypeplay, no. Přesně Ty tak. jsi se tehdy vystěšil na Gotham i na Gotham, Konstantina? ano, přesně tak. Fakt? Cool. A Cool. Konstantina jsem ještě nezačal a Gotham jsem třetí díl, no, takže jako trošku fail. Ale to si teda necháme si na příště. Jo, necháme si to na příště, Gotham a Konstantina. A necháme si na příště ani Shield a agentku. Dobře. Takže tak, no. OK, hodina. Máme to. Boží. Hurá. To máme nejdelší, myslím. Ach jo. Máme hodinu 15. No, každopádně, doufám, že se vám to líbilo. Doufáme, že nám dáte nějaký svoje vlastní názory, postřehy. Nějaký komentáře by byly fajn. Omlouváme se za naši hádku. Hádky i? Hádky, OK. Nebyla jenom jedna. Je to příjemné, jak si střídáme role, že občas seš hater ty, občas já. Strašně čurák. Každopádně já se opravdu omlouvám se tam za merlinovský laps, který prostě se musel ventilovat. To se stává. A Roy versus Ray, to se taky omlouvám. No, jinak teda doufám, že se líbilo, dejte nám určitě vědět, jako co byste tak pro příště nějaký téma. Já si myslím, že když budeme dělat tohle, že vlastně příště dáme ty další seriály plus jako téma, do té doby, co se objeví na internetu, nějaké novinky, tak to nějak probereme a snad to bude OK. No, takže tak. Mějte si pěkně, čtěte, pište, sledujte. Ahoj. Čau.